jako jaká známá, živá či mrtvá existující Don Quixote, je fanda. Dobře. Jako kdo vám připadá David? David, nechceš být? Můžu chodit po dvou. Můžeš chodit po dvou. Tak jsem Maxi Pespí. Péťa? Tak dopřávaj, víš? Justin Bieber! Já toho druhého neznám, můžu být ten první. Jaká jiná nadlouka? Já nějak mě přijde fajn. Beru Justina, když se... 4 dnes přijdou. Já jsem typoval 5, ale teprve se zaučuji, takže proto si učení. Máme ale 5 je blízko 4, když to hezky podáš, uvěří ti. Dobře. Z čeho dneska budeme věštit? Máme tady slepice, čaje, nedopitý kafe, polívku písmenkovou, ta je docela taková neoblíbená. Uvidíme podle toho, kdo přijde. Tak jo. Ten první už jde. Jak to děláte? Jak se to jako naučit? Chraň mě, učedníku! Pane, držte si odstup od svého věštce. Tak proč jo. Přicházíte? Teda my to víme, se chceme to zkontrolovat. Učedníku! Snaž se víc. To je marketing. Tady pána něco svědí. Ano. Tady pána něco svědí. Já u něj nechci být tak blízko teda. No nepoň. To se určitě přenáší i na nás, že? No, moment. Ty na člověka nejdou. To jsou plechy. Slepici. Pomocníku, slepici. Rovnou podříznout. Já se podívám hned. Takže vy jste docela velký pes, že? Ano. Řekl bych přímo obří. Vy jste dobrý. Mohli bychom zkusit říct i Maxi? No až tak jo. Takže Míku. Já jdu na místo. Tohle bylo dobrý, učedníku. Jenom jim na začátku neříkej, proč jste přišli. To je pak celá věžba úplně k ničemu. Já jsem spanikařil. Dojdi pro dalšího. Tak ten přijde teď. Ono už to funguje i tobě. Jste mě naučil. Mistře. Dobrý den, pane. Čus. Přicházíš, protože chceš věštit budoucnost. Jsi pařák! Tak mi řekni, kdo pán je! Vy mě jako neznáte? Ne, my vás známe! Kde jste byli jako zavřený, tyjo? Tady! Ve ale vaše aura je mocná, vy jste slavný! To bych teda řekl. Vy jste slavný! Že vás všichni znají! No. Super! Takže máme tu hodně slavného pána. Vy jste se proslavil. Pojďme dát ten obor učedníku. Napojíme se oba. Vy jste... zpěvák! Dobře ty! To je samoupě! To nemůže možná říct, bo mám. Jste zpěvák! No ale jaký? Dobrý, zpěvák. Samozřejmě, že to dobrý, nejlepší. Pěkný, dobrý, živej. Živej. Pardon. Já to umím pěkně rozjet. Víte to pěkně rozjet, máte nějakou cenu. Dostal jste nějakou... A už ani nepočítám. Dobře, nepočítáte ceny? Občas z nich piju třeba. Pijete z cen.
Ježišmarja! Co myslím? Moment, tady máme další návštěvu, to se nám to nějak seběhlo, my jsme měli asi špatně seřazené klienty, promiňte. Já si sednu a počkám. Trochu obstarožní, ale klidně. Sedněte a počkejte. Tady slečnu si tu necháme. Ale kdybyste věděl. Ona se hrozně tajemně usmívá. Ale jistě by tu mohla chvíli zůstat. Slečno, vy tady pána znáte. No časově ne, ale slyšela jsem o něm. Slyšel jste o něm, dobře. Přece jenom typa, že má velmi podobně vymalované. Vy máte znamení ďábla. Ale mám všelicos, mám křídla, mám hlavu, čínský znaky, auto bych si třeba mohl nechat vytetovat. Chápeš to, potetovaný zpěvák? Nemám tušení, ty neposlouchám. Jak moc není. Znávám, že vy nejste úplně cílová skupina, muselo by vám být asi 12. A tohle vám sice nepomůže, ale donedávna jsem měl skoro stejně dlouhý vlasy a hodně jsem jako... koukal na pána našeho, proto jsem právě přišel za váma. A tohle období už je za mnou, že zase mám krátký. No a co kdybyste nám kousek brouknul? Já vám zaručuju, že to vám nepomůže. Aspoň kousíček, jinak tady budeme fakt dlouho. On to jistě zvládne, ty jeho písně nejsou textově náročné. Já si ale myslím, že ty moje cinoty tady nemáte. Cinoty, jednoduché texty, potetovaný zpěvák. No. Já myslím, že jsme úplně daleko, jak můžeme být. Já myslím, že dál už být nemůžeme. Ty slepice jsme měli ušetřit a měli jsme použít teďka, protože ten čajový pitlík nám asi nepomůže. Ještě bych vám snad pomohla bobrem, ale nevím, jestli to pomůže. Ale slečno, si to holte. Já nevím, jestli by to bylo hodné. Bobrem. Tohle nemám rád. Anglický bobrem. Učeníku, máš to? Mám tušení. Tak to řekni. Že kdyby třeba měl takový Bieber tady, že by vám to třeba napovědělo. Tohle fakt neposloucháme. To nejste sám. No. Takže. A je. A to jste viděl taky, mistře? Tohle jste neviděl. Nevadí. Není žádné nebezpečenství, kterého bych se já nezalekl. Vy jste totiž hrdina! Správně, vy jste to poznal. Ano! Potřeba byste mi vyvěštili, jestli to zánu se ctí, nebo s velkou se ctí. Vidím velký špatný. A pro kterou stranu? Já když tady vezmu ten čajový pytlík mokrý, takhle ho roztočím a mrsknu ho na tu zeď? Tak zeď bude špinavá. A vy jste to věděl, mistře, jak to děláte? Jak to děláte? Slečno, sedí se vám dobře? Nebudete mít ten profil okoukaný? Já bych se natočila z druhého profilu. Já myslím, moment. To se neokouká. Jestli ona slečna z druhé strany není škaredá, že se bojí otočit na... Pardon. A to jste možná neměl, mistře. To jsem neměl, ona nám strašně pomohla s tím bobrem. Já trochu pochybuju, že jí někdo ze zadu viděl. Jež bobr nám pomohl, to si musím zapsat. A pánové, to, že se tady nade mnou čníte jako obři. Obři. Pravdu, že ho připomínáš. No tak jak to bude s tím mým bojem? Vy byste nějakého obra, že? No já vím, obři jsou my v cestě, ne v patách. Já jsem v patách jim. A čemu chcete skolit toho obra? To je dobrá otázka. Myslím si, že to my hrdinové artíři tak prostě děláme. Klátíme obry. Jako takhle. Mečem. Takhle. Na Davida mi přijdete trošku moc hrdí. Ale kdež, jakýž pak David? Co pak si nějaké děcko? Já mám víc meč, nikoli prak. Meč. A ten meč je nějak... A oře. Ano.
Oře, meč. A svou lásku. Protože rytíř s která mečem se vrátím, jo, taky mám panoše. Koněm je docela raritka. Myslím. A jinak jste trochu magor, ne? Já nikdy. A nestačil by vám místo obrat třeba větrný mlýn? Ale kdež větrný mlýn? No. Jo. Jo! Já jsem totiž měsný. Já porazím i větrný mlýn. Tak výborně. My jsme vás bez toho vašeho služebníka úplně hned nepoznali. Takže kichote větrný mlýn tudy. Ah, děkuji. A teď se budeme věnovat. Tady slečně. Ne. Ty běž učebníku zavřít a já se budu tady věnovat slečně Líze.